Partnerem amerického fotbalu v Karlových Varech je exkluzivní poradce společnosti Fincentrum Roman Jasenovec. Děkujeme všem, kteří nám věří. Předposlední květnový víkend čekal tým Karlovy Vary Warriors závěrečný domácí zápas v základní části divize 4 České ligy amerického fotbalu. Po jasném vítězství nad trutnovskými Rangers a těsné porážce od Znojma Knights se tentokrát na západě Čech představil nováček ligy tepličtí Nordiens. Karlovarští si v případě výhry mohli zajistit účast v play-off a vzhledem ke kvalitě obou kádrů se také nic jiného nečekalo. Už první drive hostí ukázal, že to teplická ofense nebude mít vůbec jednoduché. Proti ní totiž stála vyhlášená karlovarská obrana a ta znamená tvrdý oříšek pro mnohem zkušenější celky, než jakými jsou Nordiens. Záporočeši udělali v letošním roce velký pokrok v útočné fázi a tento duel to jenom potvrdil. Ve 4. minutě se quarterback Mařík zajímavým manévrem zbavil dotírajících obránců Teplic a doběhl si pro první body utkání. Do konce první čtvrtiny se ukazatel skóre měnil ještě jednou. To když hrající head coach Jakub Čajan zachytil pas teplického quarterbacka Buřta a z pozice linebackera zaznamenal svůj letošní první touchdown. Jakub Čajan, Já jsem si prostě šel pasovou coverage, asi tam trošku nebyl úplně dobře hozený ten pás na toho receivera. Měl jsem štěstí, byl jsem na dobrém místě ve správnou dobu, vyskočil jsem, chytil jsem to a pak už to bylo snadný. Druhá část byla na body nejbohatší a všechny měl na svědomí favorizovaný tým Warriors. V jejím počátku se prosadil dravým průnikem Patrik Vildumec. Borec, který se poprvé letos představil na pozici running backa, nejednou ukázal, že mu tento nový post více než svědčí. Kanonáda Záporočechů pokračovala a na domácí scoreboard přibýval v rychlém sledu jeden bod za druhým. O ten v pořadí již 27. se postaral podruhé v zápase quarterback Jakub Mařík, když uplatnil svůj důraz a dotlačil šišku až do hostující endzóny. Útok teplických Nordiens to zkoušel všemi možnými způsoby, ale na pozornou a skonsolidovanou obranu válečníků nezabíralo vůbec nic. Po zemi bylo prakticky nemožné přejít přes bratry Doležaly a ve vzduchu zase královal Václav Frank. Modrobílá 85 si takto doběhla pro druhý zápasový interception return made in Karlovy Vary Warriors. Vynikající zápas prožíval domácí rozehrávač Jakub Mařík. Při pohledu na jeho v pořadí třetí touchdown se dá jen těžko uvěřit tomu, že se jedná vůbec o jeho první sezónu na postu quarterbacka. Podvědomí jsem trošku měl, že prostě mi to tam padne a budu mít skvělý den. Na to, že vlastně toho quarterbacka hrajou první rok, tak prostě asi dobrý, no, tak jako coach a všichni mě v tom podporujou a já se snažím. No. Už proti Znojmu jsem byl na tom líp, než pro ten první zápas, co jsme hráli proti Trutnovu, kde mi to přišlo docela jednoznačný, na to Znojmo jsem se docela do té hry dostal. Taky jsem si ji užil, sice jsme prohráli, nedal jsem touchdown, ale prostě tam nám to docela klapalo. Já jsem ho do toho tlačil 2 roky, dalo by se říct, protože jsem věděl, že v té ruce má talent, ale on se bál, on nechtěl. Líbila se mu defense, konečně se mi podařilo ho přemluvit a nese to svý ovoce. Řekl jsem, že prostě letos to odhážu, odběhám, odranujem to, ale prostě ta defense mě prostě táhla pořád. Je tam superová banda kluků, u nás je ta defense nejlepší v celé divizi, to všichni asi ví a mě to tam prostě furt táhlo. Po dnešku jsem se zařekl, že prostě tam nepůjdu a zůstávám na té pozici, protože máme superovýho trenéra, který mě podrží. On je hrozně pozitivní člověk, hrozně superově naladěný, s dobrou náladou a hrozně hodný člověk a přenáší tady ten klid na ten tým. Do toho má úžasnou ruku, má talent na házení a nebojí se vyběhnout, hrál tu defense, je tvrdý, takže pro mě prostě musí tam zůstat a budeme ho pilovat a posílat na veškerý kempy.
Do druhého poločasu nastupovali oba týmy za stavou 41-0 ve prospěch Warriors a to byl signál pro domácího kouče Chayana, aby dal větší prostor i hráčům z lavičky. A právě jeden z nich, Lukáš Gerstner, se postaral o jediný touchdown třetí periody. A je to krásný běh Lukáše Gerstnera! Touchdown! Lukáš se vymotal z formace. Na začátku posledního dějství dal o sobě opět vědět muž zápasu Jakub Mařík, když 12-yardovým během pokořil teplickou obranu už po čtvrté a jeho bodový příspěvek v zápase se zastavil na čísle 24. A to byl neuvěřitelný push. Přestože bylo o vítězi utkání dávno rozhodnuto, slastný pocit z pobytu v teplické endzóně Záporočechy neomrzel. Patrik Vildomec dalším úspěšným během, tentokrát z hranice 21 yardů, zvyšoval už na 61-0. Ta lajna podržela, my jsme tam opravdu na tu předávku měli hodně místa. A v podstatě pak ty bloky dopředu od fullbacka a tak dále, tam se to prostě tlačilo dopředu. Já jsem tam měl opravdu dráhu, tam už bylo jenom doběhnout. Pro nás je asi důležitý, že ta offense konečně šlape, což vlastně dokazují ty hry. Ty jsou fakt pro letošek bomba, ty jsou dobře vyladěný. Máme tam některé ty ranové hry, které nám fungují všude, takže proč je nehrát, proč ukazovat soupeři jiné hry, které si můžeme schovat na playoff. Tady udělali velký pokrok za ten krátký čas. A jako klobouk dolů, no. Myslím si, že práce tady jak trenérů, tak hráčů prostě je na správné cestě a jsou jako minimálně o třídu vejš, no. Největší šance na zisk nějakého toho bodíku se naskytla Severočechům hned v zápětí. Tomáš Zaške využil jednu z mála mezírek v karlovarské obraně a více než 60-yardovým ranem dal svému útoku možnost, aby se zblízka podíval, jak vůbec vypadá koncová zóna Warriors. Hostům se postupně naskytlo několik možností, aby zaznamenali alespoň čestný úspěch, ale i z těchto záběrů je vidět, že 0 na zápasovém scoreboardu byla pro domácí defense dostatečnou motivací. Skládky v podání Jakuba Rady a posléze Václava Franka tyto slova jenom potvrzují. Jakožto quarterback jsem měl teda co dělat, abych s míčem něco zahrál a Warriors obrana byla hodně dobrá. Ten systém, co tady mají to organizovaný, mají individuálně dobrý hráče, tak se to těžko překonává. No. Myslím si, že si umějí hodně krejt prostě naše running backy nebo hráče s míčem a ačkoliv hrajeme na pravou, na levou stranu, všechny se nás pokryjou. Účet tohoto jednoznačného duelu pak uzavřel Jakub Choura, a to hned ve dvojím provedení. Nejprve se vydal vstříc naší kameře pro touchdown a poté si připsal 8. úspěšný extra point. Konečný výsledek 68-0 je nejenom historicky nejvyšší výhrou karlovarských Warriors v jejich 3leté historii, ale také se jedná o největší bodový rozdíl v letošním ročníku Divize 4. Je to bomba, fakt jsme to nečekali. Kouč nás teda tlačil do toho, aby to bylo aspoň těch 40-50, ale že to bude až takhle, to je super. Doufali jsme v lepší výsledek, už s tím Znojmem jsme se trošku zlepšili, přeci jenom tam těch 40 taky samozřejmě doma bolelo, nicméně tady jako jsme čekali, že aspoň nějaký ten touchdown, ne-li nějaký vyrovnanější skóre by mohlo být. No. Jako zaskočilo nás to trošku a na druhou stranu, jak říkám, no, se těžko bojuje s takovými začátečníkama, protože je to pro ně víceméně i třeba první sportovní vůbec nějaký výkon. Já jsem od začátku říkal celému týmu, že ten zápas bude povinnost pro nás a udrželi jsme tu morálku a tu disciplínu, takže z tohohle důvodu mám radost. Dostali jsme na hřiště i nový kluky, juniory, což je taky velice důležitý pro nabrání těch jejich zkušeností, takže všichni už se seznámili s fotbalem a to je na tom to nejlepší.